Zdravím vás, tady Lexa a vítejte u prvního dílu na hru Don't Starve Together. A s Together je tu se mnou i pan Kubasak. Ahoj, vítám vás tady všechny. Tak koho jsi si vybral? Já mám Firestartu, no Starter, Willow. Willow, já jsem si vybral tady Wingfreedu. Dám go a budeme si tam přihlasovat. Pravit nějak let, koukám, no nejde to, hezky. Tak, já už jsem tady sbírám větvičky a kytičky. Okay. Ale, pan Kubasáček přišel. Čus. Čau. Okay. Tak, já si tady, superová věc na týhle Wingfreedě je, že má hned přilbu a zbraň ze začátku. Jo. Takže já to tady budu tankovat a ty pomalu nějak něco sbírej. Já mám takový hezký zapalovač. Zapalovač máš, to je taky fajn. A medvídka. Dobrý. Takže co, nejdřív bychom měli najít nějakou rudu. Jo. S tím zlatem, že jo? Jo, to jsem nemohl v Don't Starve svým prvním najít. Ono je to někdy těžký, jo. Já jsem si zahrál, spustil hned první hru, co jsem nainstaloval. A měl jsem to hned vedle sebe. Tak to je vzpětěsný. Měli tady flint, ten se bude hodit. Nevýhoda týhle z té ženštiny, kterou mám, je, že nemůže jíst borůvky a takový věci, ona jí jenom maso. Oh. Takže... Ani mrkev, ne? Ne. Sakra. Tak ty mrkve jsem tady našel docela dost. Tak aspoň bude pro tebe, jeď. Ale zabil jsem krtka. Gratuluju. Super. A já tady nacházím obličky. Aspoň se můžem sjet pořádně. To. Ale tady je spoustu těch, spoustu borůvek, ty ti potom dám, až budeš mít nouzy. Já tady mám hezky dřevo na oheň. No tak já něco pozbírám a uvidíme, jestli se najdeme. No já tady tak jako kácím si, no, hezky. Ale tak, teďka jsi něco skácel? Já můžu tady zapálit nějaký oheň a jestli ho potom uvidíš. Jo, zkus to no. Zkusil jednu trávu. Jednu trávu si zapálíš? To je dobrý. Ne, jenom jednu. Ale jednu potřebuji na oheň. Jo. A našel jsem včely. To není žádná tráva. Dělej na schvál, ne? Tadyhle v tom takovom suchom biomu, tak tadyhle je tráva. Jo, no a ona... Žádnou nemám, tady všechna vytržená. Jsem teďka na té cestě tady. Vede cesta, tak mám hned u sebe. Já tě fakt nevidím, tyjo. Neodpojilo se to jak, to by bylo to těžko, nepříjemné. V tom případě bys nehrál. Tak kde seš? Teďka... Dost daleko od místa, kde jsme začínali, já se vrátím, tam, kde jsme začínali. To mám naštěstí na mapě označený. No já právě jsem tadyhle u toho portálu teď. No právě, tam se krán se však. Ajajaj, já nemám světlo, ne! Já si můžu dělat torčku. Já nemůžu, au! Dobrý, mám torčku. Já nemám, pomoc, au! Někdo mě zabíjí. Pomoc! já už tam budu. A už tě vidím, no konečně, jo. Vidíš mě? Jo, jsem nevedl tebe. Super, tak jsme se našli. Málem jsem teda umřel. Já teďka potřebuju tu trávu na ten. No, na to ohniště. Ale já tě examine Lexa. Super, radši budeme u sebe, aby jsme se zase nestratili. Jo. Tak jo, trošku jsem se zbláznil s tý tmy. Paráda. Já to mám v pohodě, 108 inteligence. Ale teď už mi to ukazuje, s kterým směrem seš. To je zajímavý, že jsme se takhle ztratili. Ale možná jsme na sebe měli z začátku kliknout a teďka to bude ukazovat, ne? Asi jo, no, je to možný. Tak. Dobrá. Jo, teď už mi to ukazuje tebe, no. Kde by mohly být ty šutry? Bych tipnul, že někde na poušti. Měli bychom se někam vydat to prozkoumat. Jo. Počkej, já bych si taky ještě rád, no, i když to už nemusíme.
A taky ti to ukazuje, kde jsem, ne? Jo, jo. Je, jak to funguje v pohodě. Zbereme nějaký klacek. Chtěl by to fakt trávu, ať můžeme dělat ohniště. Já když tak asi jednu trávu mám, jestli nějakou máš, tak... Teďka už žádnou, jsem to použil na tu torčku, abych nechci hned ze začátku. Jo, tady je tráva. Tady je dost trávy a tam je skála. Fakt. Mám nějak... Nemám, já nemám flinty, naštěstí flint je hned tadyhle, super. Já mám dva a třebu se trošku najíst, zjistí, že mám tady nějaký mrkvičky. Tam berem travku. A budeme vdovcí díleři. Ah, ty ti dám ti ty borůvky. Neutěkej mi, když ti něco dávám. Okay. Dobrý, tady máš borůvky. Tyhle? Vidím, no. Tam vypadá to, že jsou agresivní. Počkej, já je zbiju, Valhala. Jo, bude bojovat oba. Nic moc, jo. Dobrý, jednoho jsem dostal. Ej, to po mně. Tak pojď, umírej. Sice nevím, co tím dostaneme, ale... Dobrý. Dobrý. Dostali jsme nějaký součástky do stroje, to se nám bude hodit potom. Ale já si vezmu jeho kopí a můžu to konečně to, můžu se konečně bránit. No vidíš, super, tak oba dva máme kopí. To je fajn. Já bych ti dal asi pine cony, protože já nemám místo. Hmm. Počkej, dej mi, já jsem vzal taky nějaký ty součástky, tak mi je dej, ať si ušetříš místo. Ok, tak. Dík. Tak, a počkej, já ti dám ještě mrkev, protože mě je k ničemu. Jo. Dobrý. Tak. Tak, a teď by to fakt chtělo najít nějaký ty šutry. To je nějaká skála, si udělám pickaxe. Tak, jdem na to. Tyjo, mohl bych si udělat trapku, jo, nemohl, ok. Tady to dropnem. Si zasadíme stromky. Super, ještě ti dám tady semeno, protože to je mi taky k ničemu. Semínka, jo, to se hodí. Tak. Pojeme po té cestě a zkusíme najít nějakou tu skálu s tím zlatem. Jo, jo. A hlavně najít taky nějakou trávu, protože jinak nemůžu vyrobit nic. Ale tady to, domeček prasátek. No, ty radši moc... Ne to, neprovokuj, jinak dostaneme rekťan do hned ze začátku. Tak jestli tady ještě něco jako vlk, tak ještě lepší. Okej, okay. A tady jsou zase ty včely pitomí. Můžem tady někde udělat oheň, Zatím ho nedělej, to je, nebo už ho dělal, no tak to je jedno. Já mám nějaký fuel, takže v pohodě. Ať aspoň máme označený místo, kde zhruba jako... Jasně. Co když tak sejdem. Tady je spoustu úlů. Jo, to se bude určitě hodit. Já potřebuji nějaký jídlo, co mi přidá zdraví, to jsou semínka. Mám pro tebe dárek. Jo? Jo. Tady, z lásky. Jestli ti to můžu dát, jo můžu, pojď sem. Ha! OK. Tak, super. A kouknu se na mapu, tyjo, samý včely tady jsou, to není dobrý. Já mám docela hlad, takže si tady uvařím masíčko. Můžeš, pohodě. Mňam. Paráda, co to je? A mně se normálně zvyšuje inteligence teďka. No to je těma kytkama. Jo, to je dobrý. Ty tě chrání před tím, aby si se zbláznil. Překryš, já místo toho, abych to vařil, tak jsem to sněd syrový. Tak to jsi dobrý, ne? Tam super. Tak jsem bez sekirky, ještě si můžu dělat novou. Dobrý, já si tady sbírám kytičky, abych se nezbláznil. Ale to bych mohl taky. Protože jak jsem byl v té tmě, tak mě to docela dostalo. Psychicky. Jsi psychicky na dní, jo? No jo. Jsem tam ale umřel, ještě jsi přišel, jo? Fajné. Jo, oheň potřebuje trošku plnit, tvoří. Tak na větší ohniště potřebujeme šutry. Jo, potřeboval bych 5 trávy. Jo, to je docela dost, no. A já si tady tak můžu projít, dokud mám tu torčku. Se můžu mrknout, co je tady blízko, daleko.
A tady nějaký flint. Dobrá, zkusíme tady jen kácet trošku, než bude úplná tma. Okej. Okay. Tak paráda, všechno pozbírám a rychle. Ty ale můžu si udělat novou. Dobrý. Trošku přidáme ohýnku. Paráda. Já se pomalu začnu vracet. To oni se dají tady jíst i ty kytky, to je dobrý. Už si někdy jet kytky? ne. Nezdár. Tak dáme do lutorčku, vyměníme za sikirku. Okej. Okay. Máme si nějaký berries. Papej, já jsem napapanej úplně. Já mám plný břicho, skoro. Trošku jsme přidali ohně. Tak a za chvíli bude zase světlo. Takže bychom se měli vydat zase po té cestě někam dál. Yep. Aby jsme konečně našli nějakou tu poušť se šutrákama. Když jdeš po té cestě, tak seš rychlejší. Jo, vidím. To třeba v Don't Starve jako klasickým není. Tohle se mi líbí daleko víc než to klasický, ale... Hm. Tak co, dostáváme se někam dál? No, ani ne. Tohle se vypadá dobře, tady jsou nějaký berries. Je další berries, to se mi hodí. A je tady voda, to nevěstí nic dobrýho, doufám, že tady nebude konec. Tak jako většinou cesta někam musí víc, že jo, tak jestli vede na konec, tak... No někde končit musí. Tady jsme v nějakom lese. Vůbec jsme to nemohli najít a pak se vrátíme a tam to bude, ne? Tohle to radši vyhodím. To je nějaký zlý, ještě mě to zblbne. Další prase. A šuníci tady jsou. Dvě? Jou, to je jich vesnice. Dobrý den, pánové. Oh, tady je těch berries. Jo, tohle je dobrý ten. Vyprovokujeme ty. Vyprovokujeme pavouky a oni nám pomůžou, ty čuňáci. Pomoc, čuňáci. Čuňáci, hlup. Pomoc. To je dobrý, když se pobijou mezi sebou a sebereme si jenom ty surovinky tam. Já si tady krásně rozbil ten jejich kokon. Tak. Seber. Ježiši, teď jsem nechtít... Zmlátili toho čuňáka, dobrý. Tady to je tady tak blbě, že se tam nemůžu dostat, musíme ještě to tady pokácet. Pomoc, čuňáci, čuňáci, pomoc. I kill now. seberem. Tak zasaďme tady nějaký stromečky. Tak. Dobrý. Taky zasadíme. Tak. Kolik máš těch, těch silků? Dva. Tam nahoře ještě nějaký bude asi. Ale dej mi je, potom vytvořím pas na ptáky. Okej. Okay. Dík, super. Tady mezi tím nažeru. Já nemám moc zdraví, potřebuji něco, nějaký jídlo na zdraví, protože vím, že jedno jídlo je na zdraví a jedno je... Okay. Dobrý, já to tady rasím. Dobrý, oh. Tohle to si vem, to je na zdraví. Jo, vidím, heal. Tak. Super. No, ale to neřeší náš problém s tím, že nemáme ty šutry a to zlato zase. Jej. Čem, jako, šutry jsou na poušti. A zlato kde je, to jsem ještě fakt nepovedal zjistit. To je taky na té poušti. Hele, poušť! Zlato! Je to tady, zlato, no. Máme zlato, oh yeah. Já nejsem tvoje zlato. Dobrý. Gold nugget. Seber tak jo, vytvoříme to. Si. Vytvoříme ještě jeden gold tam. Nugget, mám dva gold nuggety. Paráda. Ještě berem nějaký nitrát.
Vytvořím si past na ty ptáky, super. A mám i semeno. Já ti dám trávu. Jo, dík. Dáme tam semínko a teď si počkáme, až tam ty ptáci vlezou. Ale leguání, nebo co to je? O, chudák pták. Chudák pták. Ok, máme jo, máme lopatu. A jako vidli. Břitvu. Máš semínka? Semřena mám. Nech to ptáku, nech to. Dobrý. Jedno tak to tam dej, už tam je. Nabejtit. Super, co já si tady můžu? Vidle, shovel. Okay. Razer. Razer asi potřebovat nebudem. Spotřebujem dál tu. A fishing rod, ten by se nám taky mohl hodit. Mám prototyp co to jmenuje? Lopaty. Jo, jo. Čeho se zbavíme, tak zatím to on se tady položím. Já začnu kutat nějaký šutry, aby jsme si vytvořili to lepší ohniště. Jo, ok. A uděláme si tady základnu. Máš nějaký kameny? Jo, mám 6. Potřebuji jich, ale myslím na oheň víc, potřebuji jich 12. Super, já mám 8, tak mi je dej, já ti dám zlato, protože se mi nikam nevejde. Tady máš zlato. Já si ti to chci dát a prostě tam nechce jít. Dobrý, jak to již tak na zem, já si to vemu. Paráda. Já si berem nějakou trafku. Pozbíráme, vytvoříme si tady to ohniště. Super. A další pták v pasti, ha. Jo, já tam mezi tím přidám do ohně trošku dřeva. Super, zabijeme ptáka. Fajne. Potřebuju kameny a trávu na to, na kladivo. OK. Tráva je tady. Ale tady jsou nějaký... led, mám led. No to nevím, na co je ten led. Těžko říct. Ale taky co dělá led na poušti. To ještě lepší. To ono. Tak jak jsi na tom sídle? Zatím dobrý, mám hodně berries a nějaký mrkve. Tak fajn. Já jsem si teď teda najet z toho, z masa oblud, takže jsem zase trošku šílený, ale dobrý. Tady máš twingy, 3. Jo. Super, co bychom si mohli vyrobit? Ale ten ice je na jídlo. A on přidává jak je zdravý, tak k tomu, tak k tomu ať nemám hlad. Jo, jasně. Co je tohle to za oheň? Jenom by mě zajímalo, co to je. Endotermický. Zajímavý. To je jako, že hoří zvnitřku nebo co? Je to možné. Jej, no. Tak. OK, dostal jsem nějaký dárek. Jo, já jsem dostal košilu. Mám normálně košily. Já taky no, to jsem dostal už minule. Dobrý. To jsem se lek, co se ti to stalo? Dostávám košily. Fajne. Takže, co budeme mít teď na programu? No, já mám fishing rod. Bych potřeboval teda nějaký twingy a roky. Twingy a roky, jo. Já mám 2 šutriky a potřebuji těch klacíků mám 10. Na kladivo potřebuji 3 šutry a 3 klacky. Klacky mám, ale šutry jsme tady asi vytěžili. To je nemilé teda. Co se dá dělat? Jestli se beru něco, co můžu požírat? Tak já si radši nazbírám kytičky, protože už zase jsem trošku šílený. Dobře, sbírám všechno, co dá. Tak jediné, co mi vosa. Chybí... Vosa, ne! Jediné, co mi chybí, tak to jsou... ty... šutry. A můžu udělat normálně kladivo. Paráda, mám dalšího ptáka. Kytky zahodím, ty nepotřebuju. Zabijeme ptáka. Chudák pták. Akorát nemám semínka, sakryš. Tak to já mám jedno jenom tak. Ale na to zrovna potřebuješ toho ptáka. Protože on ti ho tam donese. Jo. Ale tady je semínko, super. Ale to je zajímavý les. A kde seš? Napravo od našeho tábora.
Vlastně na mapě je to nalevo, ale pro mě je to napravo. Můj prostě tábor je vpravo ode mě. Jo. A tady je zase cesta a zase jsou tu nějaký prasata. Ale to už není taková jako hezká cesta, to už je taková jako polňačka. Já potřebuji se najíst. Ale tady seš, super. Já tě vidím. Jo. Paráda. Ale další houbička. Tak já si vemu tyhle ty klaciky. A mám nějaký dárek novej. No, dobře. Je tady vagína zubatá. Já ti dám tu houbičku, jo. Tady můžeš jít do toho červa, ono tě to někam teleportuje. Já vím, no. Já nechci houbičku. Já nemám místo na houbičku. Já se podívat, co je na druhé straně toho červa. Koukni. Kde mě to hodí. No tak to je docela daleko. Musím říct. Ale není to tak daleko. No dobře, je to dost daleko. A tady jsou hned vedle pavouci. Ale já jsem našel šutry, super. Začnu šutrovat. Já musím zdrát před těma pavoukama do červa. Skoč do červa. To zní tak úžasně, skoč do červa. Hlavně mi tam nikde neumři. Tak. No, tak jako pět života, to jsem hodně dobrý. Au, někdo po mně, au, co to bylo? Já jsem šlápnul na kaktus asi, zajímavé. Dá se to vrátit na naše startovní místo? No, já bych už měl taky, protože za chvíli bude tma. Já potřebuju trošku se jako uzdravit. Tak, ještě si tady nazbírám nějaký šutříky. Sníme další let. Jestli to pomůže, to nevím. Já tady tu trávu bych potřeboval, dobrý. Další tráva, další tráva. OK, trošku zase zapálíme tady oheň. Ale přichytnul se nám tady ptáček. Super. OK. Tak, nesu ti jídlo nějaký. Mám kaktusový nějaký ovocíčko. A to já jíst nemůžu. Tak kde jsi? Okay, já se najím jídla masa a už mám zase o život víc. Jo, tohle se mi přidává životy, super. Nevím, co to je, ale petals. Tak to nevím. Ale konečně mi to přidává životy. A ze 40 mám 40, ze 7 mám 40. Je kaktus. O kaktus mi snížil o 3, ale bylo dobrý. Tak to mě mrzí. Ale sít. Super, dej to do návnady. Zkusíme si vytvořit něco nového. Hele, baťůžek, no tak ten by se hodil. Jo, super, mám batoh, konečně. Ale můžu udělat vidly nebo břitvu, asi udělám vidly. Sice nevím, na co mi bude vidla, ale udělám i břitvu. Břitvu ti dám. Super, dík. Můžu s tím aspoň nějak zabíjet? Nemůžu. Tak nic. No, dobrý. Teď by to chtělo pokácet nějaký stromy, protože já mám jenom 3 dřeva. Já mám taky jenom 3 dřeva. To není dobrý. Ne. Nic to ne. Já si tady jdu pokácet prostě. Co? Tak, dřevíčka, větvičky, super. Vezmeme i bílý dřevo. Nebudem rasisti. Ráda. Ježiši, umřela mi sekýrka. No, tak to já ještě mě chvilku vydržím. Tak, tady se berem. Co už začíná tma, pojď k ohni. Asi můžu zapálit svůj super burner. Jo, to já nemám. Co pták nějaký? Žádný pták nám nepřišel. Koukneme se, co jsem dostal za dárek. Máš skin, jo? No jo. Dám si to potom. Nebudu si to oblíkat. Mám kabát, hezký. Dobrá, co si můžu vytvořit? Lopatu. To je blbý, když hrajeme spolu, že to, že ty prototypy se neodemknou obou dvou. No, trochu jo, no. Že já si to musím taky vyrobit. Ale já si můžu něco udělat tady dole. Můžu si udělat kompas a můžu si udělat batoh, tak já si udělám batoh. Batoh je super.
taky mám 8 míst navíc. No, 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 ten je fajn. Tak, já jdu pokračovat v tom, kdyby si potřeboval šutry, tak mi řekni, já jich mám 26. Jo, to by se docela hodilo na to kladivo, ale na to bych potřeboval i trávu a všechno. Ale já můžu udělat... můžu udělat board. Pěkný. To začíná mít hlad. No, naštěstí si můžu říct tohle. Máme tady měřič teploty, jsem udělal. No tak to je super. Dobrý. Beru všechno, na co přijdu. Nechytil se nám tam pták? Ne, teď už jo. Fakt? Bych se potřeboval najíst. Jo, tak já ti ho dám a ty se ho můžeš zabít. No, dík. No. Tady tu past obnovíme. Tak. Super, super. No na to, že to je taková ta survival hra, tak mě to baví hrozně moc. Jo, jo, je to fajn. I ta grafika taková superová. Tou grafikou je to úplně něco výjimečného, no. Jo, tak to petals jsou kytky a ty, tak už jsem to zjistil. Petals tě oživujou? No, ty mi dodávají jako no, životy, no. A to jsou kytky normálně. Počkej, tak tady já ti tady dám nějakou zeleninku. Máš ptáka? Tady, tohle to ti dám. Dík. Tohle to ti dám. A... To a už ti nic nedám. Okay. Zabiju si tady ptáka a jdu se najíst. Fajne, fajne. Já jdu tady ještě nasbírat nějaký dřevo. A další ptáček. Fajn. Umři. Já už vím, co do petal, to budou sazenice. Já... Tak počkej, dáme si tady to. Nakladím... To já bych potřeboval to. My už nemáme síť, viď? No ne. Tak to ale si budu muset... Ale pavouci jsou hned, jak projdeš tím červem. Já tam budu muset zajít. Jo a počkej, já ji mám vlastně. Ještě se nevypotřebovala, super. Tak to je super. Nežer to, dej to do návnady, ženská. Dobrý. OK, tak si udělám novou sekírku. Tak. To je dobrý. Poslední rána chybí a ten strom prostě to nesekne, že jo? Okay. Tak, tady jsem vytvořil čestu. Na tom si můžeme dávat nějaký kraviny. Tohle to tam dám, to nepotřebuju. Potom tam dám tu razor bladeu. V pohodě. Šutry, no, ty si nechám. Dobrá, dobrá. Udělám si tu shovel. Asi vytvořím všechno, co budu moc. Tak, já se tady můžu vrátit super do čestky, co můžem dát. Já tam dám tu vidli a lopatu. Já vůbec nevím, na co ta vidle je. Jo, počkej, aha. Já už asi vím, na co je. S ní si potom můžeme udělat... Jo, jo, jo. Z ní si můžeme tady vydloubnout tu trávu a zasadit si ji tam, kde bydlíme. To je dobrý. Tak to se hodí. Super. Máme tady kousek trávy. Tak, chytili jsme dalšího ptáka, fajn. Já se tady ještě něco pokácím, přece jenom já jsem tady ten fire starter. No. Můžu udělat cutstony, ale nevím, na co nám budou. Ale můžu je udělat, tak je udělám. Na co si tak budou? Zpívám, co můžu udělat, já toho moc udělat nemůžu. Stone wall. Ale to... Potřebovali bychom... Alchemy engine. To uvidíme, jak tohle z toho... Ty ho máš nějaký zlato? Tak to topí líp. Jo, jedno mám. To je málo. Tady tohle se topí tak třikrát líp, já jsem si ze dřeva udělal boardy. A to topí fakt tak jako třikrát líp. No protože to jsou čtyři dřeva, víš? No. A já si tady zasadím pár stromků. To není špatný nápad. Sakra, jsem to. A doplním si trošku zdraví. A tady máme ptáka. Tak už je mrtvej. Chudá.
ale mám z něho jenom pírko. To je blbý. Je ještě ta past, nebo už není? Už ne. Tak to je blbý. Protože mám jenom 42 jídla a potřebuju masíčko. No tak já mám jídla 68 a naštěstí mám ještě nějakou zeleninku a ovocíčko, tak... Tak to mi moc nepomůže. Okej, tady to vypadá. Bude brzo noc, tak se převrátím zpátky radši. No a to asi bude konec pro tuhle tu epizodu. Takže já děkuju moc tady pánovi Kubasakovi, který mi tuhle tu hru vlastně dal. Bez něho bychom nemohli tohle natočit. No to je úžasný. A další epizoda bude u něho na kanále, budete mít v popisku videa jeho kanál a tam bude druhý part, který bude pokračovat hned po tomhle. Tak jo, tak jsem rád, že jste se dodívali až sem, pokud jste se sem dodívali a mějte se hezky. No, takže ahoj.